Fuck her right in her pussy. Jmenuji se Anita, je mi 14 let a tohle je náš track. Mě říkají Annie a je mi 14 let. Pocházíme z Náchoda, tu není žádná náhoda. Jmenuji se Anita, je mi 13 let a tady tu je náš svět, je. Nikdy není pozdě začít znovu, makat víc, začít žít, jedeme to spolu. Yeah. No, God! No, God, please, no! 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 Říkali nám fetky, ale tak to není, jsme jen pohádky. Říkala princezno, než ješ pohádce, tak seber si tu nulu a padej do práce. Mě máma říkala, že můžu. Že prostě můžu! A few moments later.